Výměna dřezu v desce. Současný stav. Nerezový dřez s přepadem. Okapové drážky. Majitelka si žádá výměnu dřezu za dřez ze stejného materiálu a ze stejného odstínu. Nechce mít v dřezu přepad, chce mít lepší okapové drážky nebo okapovou plochu. Ta schutí do toho. Provedena výměna dřezu. Okapová plocha je spádovaná do dřezu, dřez je větší, trochu hlubší, nemá přepad. Nechá se zaklopit plíkem.